No, offside byl! To už co je? Ondra, jak se rozbíhal, tak nejistě. Ondra, Ondra byl nějaký děda. Jo, tak nejistě super rozbíhal. Jo? Ty jsi poprvé, ne? Prý den, a ona super rozbíhala, se mi nestala. Já jsem říkal, že tak pomalej, že tak pomalu, ona úplně vyprintovala. Tak jak ale. Máme to lano, že? Žilme to lano, přišel tam to lano. Je tam ale tak jelem, to jsou na tom kraji. Pozor zada! Ne, to lano to bylo. Bylo, ale naopak on říkal úplně. Sklidni si to tam! Skvrny na měsícu. Tak musím vydat pojďte. Druhý, bo to z něho vytáhnu. Taká scéna, přistám. Kdyby nevím, na to byl manavo, než když by tak doběhl za mnou, tak bych utekl. Denča by to podíval na to GoPro, jaký film, či by... Pomalá dětá. Pojď, máš první rán, pojď. Ale... Pozor! Udělej ho! Jirek! Opa, neboj se! Pozor! Milka, pojď tady k nám. Milka, my to nezhodotníme. Co by je na rožního slova? Já jsem to těžil. Jsem Fabregas a lháří Milka. Tak, tak. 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 Tak, tak.
Super, no? Super. Já to spáně, já jsem to našel, říkám. A to tady nebudem posouvat. Ale my tam nespíme. Nebylo kde, ne? Ne, bych tam spal. Ale bych se pak nebyl. On vidí jenom ty naše fauly. Offside. Ty vole! Pauli! Jede na jich dvoji! Ty tam běž vodu, ne? Jo, no. Ty už tam máš viděl poprvé. No co čekáš? Tak jich zvětšila hladá. A on nebrankáře. Ondřeji!
No to byl jejich. Pozor! Máš ho, nejme, máš ho! Faul, ne? Co chtěl pískat zas? Pozor! Jeď až do brány. Ale ruka. Ne, kulika. Pojď na 16. Že ty se tam, pojď! To je moc. Škoda. No. Ježiš. No. Jej.
Jeden. Leonoši, a název ten bál od ráze. Tam, taj, taj, taj. Já jste moc u sebe. Ale a je to moc. Super! Ještě na to hodíš. Chlapej!
Pojď, pojď, pojď! Ježiš! A dobře to zavolal. Ondrci, můj dět. Ona to po mě hodí, pane. No právě, tak to bylo to vysprávě. Pocítíte, že Nikola zde přistane? Suhledáš. Ty, ale já... Já to nevím. Jsi leštivý na krku? Jo, hodně, přijde. Ty, on si to žádá, že? Našiš. Ne, za Miša kopat. Ne, až už to bude holka. Au. Může ti tak. To na zepečky. Ještě brdo, ještě dá věci. Pozor! Nechci to dělat tam. Kdo je na to spěchutný? Už je, už je oni! Zara, zara! No. Pozor! Paradička. Dej mu to tam ještě. Dej tam! Já bych si chtěl být bankáře, protože... Ej, Nikola dal. Ej, nech to uzal. 14. 59. Ukáže nás. No tam byla i faul brankáře. Pojďme se, no.
stranu. Dělej. Jo, jsi rozežraný? Jo? Už někde budu hrát mafiu, jo? Tu to máš, je Patr z těch her, co to učíš? A již moc. Mališko bude načerná, až ty bude prát. Čeho, pojď tu dozadu. Abí! Proč nebyl už? Ne, já už nebudu. Jaj. Pojď, pojď, pojď! Pojď, pojď, pojď! Vem si balon dělný. Vás, přišel na fotbal nebo blbosti? Na blbosti. Hej, byl jsem jenom, když pedli. Pojď, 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 pojď. Proti, proti, proti. Sam nevím. Tož co je? Kurá před tebou to je! No. Pukni mi do té pištály. Nemá dechu. Tam, přestaň, hned, dělej, okamžitě ti říkám, dělej, okamžitě, dělej, dělej, dělej. A kde je Tomáš, Tomáš už sedí? Jo, už právě se dívám, že tam je nějaký klid. Jeď, jeď, sám! Ježiš. Ne, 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 ne,
myslím, že Buldozer. Dobrý zkus. Dobře, dobře. Hej, pojď za cenu! Nebáč.